Byly tam nějaký momenty, kdy prostě jsem si jako hodně pomyslel, jako, že co to je za člověka, víš co. Vlastně, když vypadla ta Petra, tak kolem toho byly teda taky jako nějaký fámy, že prostě tam hrajou nějaký herecký výkon, prostě, že, že tam brečím prostě a co je, jako když jsem úplně podělal, prostě proč brečím, ale myslel jsem v tomhle asi na sebe spíš, jakože v tom smyslu, že takže oni ji vyřadili a teď tam se strhnul totální nesmysl, prostě, že ta Ráchel tam začala řvát tohle, za půlka ho ještě tam začala brečet, prostě teď Chris chtěl jít za ní, se tam začali odstrkávat všechno. Já jsem tam seděl a normálně jsem si říkal v tu chvíli, že, že, chci domů, protože já Dobrý den, vítejte u dalšího dílu podcastu Achio. Dnes jsme tady s Prokopem a s nikým jiným než s Oliverem Průchou. Přivítejme Olivera. Bravo, Olivere, z vás to. Děkuji, Díky. že jsi přišel, našel z toho v pohodě. Dokonce jsi přišel v minutu, kdy jsi řekl, že přijdeš. Gratulujem. Což je veliký úspěch. Jsi to první asi. A no. To jsem líme, že nelhal, že přijdu včas. Abychom Olivera představili, tak uh, ty jsi semiprofesionální tenista? No, asi bych to asi až takhle jako nehrotil, ale jako okay, hraju to závodně. Že hraje tenis závodně, co ještě? Model. Vyhrál, vyhrál si nějakou modelingovou soutěž? Jakou? Pure Model 2018. Uh, co máš ještě pod svým opaskem? Jako asi teďka bych řekl, že nejčerstvější je to, že jsem se právě vrátil z Failandu, že jo? Ano, účastník hmm. Lafajlandu. <coughs> tak. Tři. Třetí série. Mm -hmm. No a co je ještě důležité samozřejmě zmínit, protože jsme um, kapitalistický krysy, tak teď to přijde. Uh, máme Hero Hero. Uh, Herohero.co so, lomeno achio. Předplatné stojí 5 euro. Což je nic v dnešní době. Není ani hodinová sazba na brigádu už, mm. jsme to předčili, takže vlastně většina lidí bude pracovat tak 45 minut ze dne, abyste si to mohli koupit. Máte no to celý a... měsíc, 45 minut za celý měsíc mi zní jako cool. No a máte přístup ke všemu obsahu, který tam kde byl vytvořen, takže tam například bude i tento celý díl s Oliverem, pak si můžete třeba pustit uh, celý díl s Janem Zelenkou, pak uh, s dalším modelem, Uh, Maty, mor, Za chvíli she, her. Otevře vám to svět, nový. Mm -hmm. Tři slova, které tě napadnou, když se řekne Love Island. Asi vila, bazén. Já nechci říct láska, ale prostě napadla mě. Mm, je to tam, no. Prostě můžeš to tam. nějak rozvíct, co pro tebe znamená ta vila, co pro tebe znamená ten bazén a ta láska? Hele, tak ta vila pro mě znamená určitě nějaká životní etapa. Strávil jsem tam přece jenom nějaký čas a ten bazén, asi to, že jsem se před ním strašně rozsekal jednou a pak jsem tam měl kvůli tomu obvaz na noze asi den. A láska, no, to je asi už hodně jako téma pole na polemizování. to je, <laughs> až skoro bych řekl do bonusu. <laughs> Ale co je zajímavé, že vlastně než jsem tam šel, tak jsem vůbec nevěřil, že by si tam mohl jako vybudovat nějakou connection prostě hmm. vůči někomu. A tak si k tomu i přistupoval potom teda? No, ze začátku jsem tam spíšel, takže prostě uvidíme, ale vlastně první den, co jsem tam přišel a viděl jsem ty ostatní lidi, jak už to měli, já jsem tam přišel až po třech týdnech asi, a viděl jsem, že už to mají docela vybudovaný, tak jsem jako Takhle jsem koukal a říkám, OK, tak třeba to možný je. A pak, když jsem viděl, jak opravdu jsou do sebe emočně investovaný, tak jsem si řekl, že bych možná taky chtěl jako odejít s nějakou holkou tam. Takže tak. Ale začátek byl jako jiný. No a bral jste jako dovolenou, nebo jste to bral jako nějakou, dejme tomu, stáž prostě, spíš jako práci? Stáž. já, já jsem to. <coughs> Já jsem to osobně bral spíš jako dovolenou. Jako jo. říkal jsem si, hele, prodloužím si léto, víš co, na Kanárech ve Vile, pohoda. Takže do životopisu to nepůjde to jsme se vždycky bavili o tom, že jako, kdyby jsi třeba byl někdy na pracovním pohovoru a oni by ti třeba ukázali, jak děláš hobby horsing nebo jak tě holky mlátějí v takovým divným jako v oblečku, hmm. jestli by to vlastně jako pomohlo nebo ne, takže toť otázka zatím, jestli to do životopisu půjde nebo ne. No a prosím tě, jak se z tomu dostal, že jsi tam ocitl? To, jsi, hmm. to bylo to jako tvůj životní sen tam mít? Nebo? to, to nebyl. To jsi to napsal do toho CV předtím, než tam šel <laughs> víš, manifestace. Ale pozor, já tam, já tam něco z manifestací trošku mám, protože. Hele, mě napsali poprvé už do dvojky, Mm -hmm. A v tu dobu jsem byl zadaný, plus jsem tak nějak ten koncept úplně nebral, tak jsem si říkal, hej, to fakt ne, takže jsem, takže jsem to odřekl. A vlastně při tom, když se dělal casting na trojku, tak já mám že modelingovou agenturu, který oni se ozvali, že schánějí vlastně lidi. Vem si, že lidi jsou do Lafayandu, odpovídají těm parametrům modela, často jako ve smyslu vejšky a nějaký postavy a takových věcí. <kým> takže psali, jestli by tam někdo zajímavý byl, dostal jsem tu nabídku a vlastně původně jsem ani nějak nechtěl, ale pak tím, že jsem byl už single a tak dále, tak jsem si říkal, hele, může to být si zajímavá zkušenost, mm. půjdu do toho. Každopádně já jsem vlastně šel na casting, potom vlastně celkem rychle jsem měl nějaký focení a měl jsem pocit, že jsem stoprocentně potvrzený, ale po nějaké době mi řekli, že mě nepotvrzují, že tam nejdu. Tak Jsoum jsem nějak... Te... kvůli tomu třeba? Hm, úplně ne. <laughs> ne. jako tak samozřejmě jsem si spíš říkal, že jsem si nějak jako plánoval, že ty dva měsíce budu tam, takže jsem nevěděl, co teda mám dělat s tím časem, který jsem nepočítal, že budu mít tady. A pak jsem tak jako náhodou šel po Václaváku, když už tak jako dva týdny třeba jsem věděl, že tam teda nejdu. A potkal jsem vlastně jednoho z hlavních producentů, mm. který mě rovnou zase znova jako nafotil, chtěl mě znovu vidět. A v takovou chvíli jsem si řekl, hej, i když jsem jako fur váhal nad tím, jestli bych tam vlastně chtěl nebo nechtěl, tak jsem si říkal, hej, tohle už je fakt osud, že prostě ve stejnou sekundu tady stojí na Václaváku ten borec, Takže jsem si řekl, že prostě jdu, no. Mm. A měl to dopad velký, takže no. <laughs> Takže asi se stalo, co se stát mělo, no. Pod, potkal nějakého bezdomovce někdy teďka? Jo, dneska, dneska v metru. No Ty třeba to je taky osud. <laughs> tak já nevím, jestli to byl hlavně bezdomovec, že jo, ale působil mě tak. <laughs> Hele, tušíš přibližně, kolik lidí se tam hlásilo? Vy to víte? Ne. ne. Vůbec nám tušení. Ale říkal mi táta teďka, že se koukal na nějaký podcast s někým, jakože se bavili o minulý sérii a prej se hlásilo 10 tisíc lidí minulý rok. Ty to dost. Mně to přijde hodně, ale... Ty to znělo jako ultra štěstí. To je víc lidí, než se hlásí na si... lékařskou fakultu. <laughs> Právnickou dohromady. Ale já si myslím, že, já si myslím, že to klidně takový jako počet bude. Ale myslím si, že spousta těch lidí budou hodně jako irrelevantní. Víš, že takový ty lidi, co prostě si myslí, že tam mají místo a jako nikdy by je tam nevybrali. Hmm. Ale věřím tomu, že takový ten fakt jako úzký výběr, už jako úzký, může být klidně tisíc lidí, si myslím. No a když ti teda vybrali na škále 1 až 10, jakou si z toho měl radost? He, já jsem z toho byl strašně zmatený. Já jako jako radost jsem asi měl, ale já jsem prostě vůbec nevěděl, jestli vlastně to je to, co chci nebo nechci. V tu chvíli, když řekli teda, že jako jdu, ale, ale pak jsem si říkal, hej, jo, prostě jdu tam, už jsem si to tak nastavil. To je s tou manifestací, že vlastně možná to bylo tak, že já jsem s tím fakt počítal, že tam budu. Hmm. A pak vlastně, když mi řekli, že ne, tak, tak jsem tak nějak jako to, ale možná, možná to tam bylo prostě. No. Takže to... jo, jako hej, radost jsem měl. Radost jsem měl brutální. prostě. Komu jsi to řekl jako první, když jsi to dozvěděl? A rodičům rodičům. A jejich reakce na to? <laughs> Hele, oni mě, v tom oni v tom podporovali od začátku a pak Až do vlastně... konce? Až do konce, naštěstí. <laughs> I když tam můžou být nějaký spekulace o tom, že ne. <laughs> a rodiče sledovali všechny díly? Jo, úplně no. Třeba táta můj, tomu je skoro 70. A on do toho byl nejvíc prostě zabraný, že no? mu to úplně dalo elán do života, že prostě to brutálně sledoval prostě a byl z toho úplně A ten orální sex šatně viděl? Jo. <laughs> <laughs> to byla jediná věc. Co já takhle, řek. já, nebo takhle, úplně se vrátím zpátky. První den, co jsem tam přišel, tak jsem při první, já jsem řekl rodičům, že tam nic takového dělat nebudu, jo, než jsem tam šel. Při prvním vlastně, při první Sliby hře, chyby. no jasný, při první hře jsem hnedka dostal jako zprávu, že se mám líbat s Ráchel. Při první hře, první den, co jsem tam byl. A normálně, když za mnou takhle se přibližovala ta Rachel a skoro jsme se už líbali, tak já jsem viděl ty svoje rodiče, jak na mě úplně koukají. To bylo crazy, já jsem byl jako hej, ne. Nah. Takže tak, každopádně pak už jako by jsem se na to celkem vykašlal po nějaký pak době. Pak rodiče zapomněl. A jo. A toho Nebo máme jako ten ne, ne, že, ne, že, bych na ně zapomněl, ale víš co, já jsem tam už i s tou Petrou, ono to v té televizi prej moc nebylo, ale s tou Petrou jsme tam jako dělali taky docela dost věcí. Ale ono prostě ty to, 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 nemůžeš pochopit, dokud tam nejsi. Já jsem předtím fakt byl přesvědčen, že to vydržíš, ale ty tam přijdeš. Fakt reálně nemáš ten mobil, nemáš vůbec žádný kontakt s realitou, žádná hudba, nic a ty tam fakt seš jenom s tou holkou a jdete prostě spát, co chceš dělat vlastně, jako než to, že se tam začne No vlastně, prostě... vlastně, jak nemáte ani ty telefony, tak třeba ani Subway Surfer nemůže hrát. No že třeba, jo? třeba. A to by taky tě mrzí prostě, bolí to. A najednou prostě seš tak nějak jako. No a čím se tam můžeš zabavovat jiným než tím, že tam jako jedeš do tří holek zároveň? <laughs> Když tam nemáte telefony, nic. tak vlastně tou konverzací, no. To je... ale ne, hele, support jsem měl dobrý od nich od začátku do konce. A takže oni byli první, komu jsem to řekl, tak taky byli z toho takový, že ty uvidíme co, tak máma z toho měla trošku strach, ona je jako a hodně, hodně protektivní, takže, takže měla strach, že se něco stane a tak něco málo se stalo, viď, ale nějak to hendlí, takže pohoda. A dostal si od někoho reakce, jako že hele, nechoď tam, jako někdo do vyloženě byl vůči tomu negativní. Představ si, že ne, si, že ne, protože já jsem to vlastně, ne, ty, to, ty, máš smlouvu, že to nemůžeš nikomu říkat nějak dopředu, ale tak samozřejmě těm blízkým nebo rodině a nějakým nejbližším to řekneš, i kvůli tomu, že potřebuješ někoho na socké, aby se ti staral a takové věci. Hmm. A vlastně z těch blízkých mám fakt tak dobrý jako okruh lidí, že mě podporují víceméně ve všem. Jako a, a asi kdyby se jim to nelíbilo, tak mi to taky řeknou, ale oni to brali všichni jako, že jo, že tam prostě rozsekat totálně, tak běž prostě. Takže všichni fakt úplně v klidu. No. Hmm. A kdo se ti vlastně staral o ty socky? Hele, to se mi starala moje nejlepší kamarádka, Terka Zimová, která. Jsem fakt rád, že to dělala ona, protože to dělala hrozně svědomitě, protože vlastně jsme už 10 let prostě nejlepší kamarádi, známe se strašně dlouho a dělala to fakt srdíčkem, takže, takže to za mě bylo úplně hmm. superno. Dal si za to nějakou odměnu potom? čokoládu? Ču, jo, čokoládu. Přivezl jsem jí takovou želvičku z lávového kamene. Dva měsíce práce. Ten, Ty máš šutr. To je méně než minimální mzda. dobře jsi to vyřešil. Takže ta na, ta na vaše hero hero, nebo nevím, kde to máte, nemá. Nebo Patreon, nebo co to máte? Hero hero. Nemá, no. Tak ta to, to, to ta by bys si aspoň mohl koupit. OK. Těšil se z toho, nebo jsi z toho byl nervózní? Klepaly se ti ruce, nohy? Těšil jsem se hodně. Protože když jsem si to pak v té hlavě nastavil, tak uh, už to pro mě bylo jako něco, co pro mě bylo ten jako největší cíl zrovna té nej, nejbližší doby, tak jsem si říkal, hele, chci tam hlavně taky zůstat co nejdíl, prostě ukázat se tam, užít si to a mít z toho fakt co nejvíc, protože to je věc, kterou tam jdeš jednou a už se to neopakuje, pokud nejseš natál jako čendo. A šel jsi to užít nebo jsi šel cíleně třeba vyhrát? Hele, užít. Já teda s výhrou jsem absolutně, na výhru jsem se ani nepomyslel, ani jednou. Jakože tam nějaký lidi si mysleli, že jsem tam jako lhal, nebo jsem to hrál jako kvůli nějaký výhře. Jako na to já, já jsem si řekl, že jako nemám šanci vyhrát. To s tím jsem vůbec nepočítal. Mm. Na druhou stranu, tak jsem to měl i u té modelingové soutěže a tu jsem pak vyhrál. <laughs> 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 já si pamatuju, že jsi tam jako docela do té modelingové soutěže tak jako vkročil ještě neznámo kam mi přišlo. Že hmm. to by to začalo všechno strašně rychle, ne? Brutálně, no. Vlastně já jsem, jo, to šlo strašně rychle, mě všichni zastavili na ulici, pak byla ta soutěž, pak najednou, já jsem ani nevěřil tomu, že mám na nějaký finále, ty jako a prostě byl jsem ve finále, říkám, spokojený jsem už a. Či tebe vyloženě zastavili na ulici? Mhm, hmm. S modelingem, jo, no, vyloženě jako v parku. Bylo to v Praze? V parku na letný, no. No, buďte v Praze všichni. A jaká byla cesta letadlem, co jste měl kýdlu? Normál, si to, je, tam jako leta, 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 jo, teď se pačkej, snažím si těm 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 o tom, jak to Když mluvíš nejlepší ten životě skoro, tak si tam musíš pamatovat, jsem měl kýdlu, ne? Já myslím, že cesta letadlem tam, tak tam jsem neměl kýdlu nic, normálně jsem neměl zaplacený žádný jídlo a svačinu jsem si doma zapomněl, jak jsem ráno spěchal, dobaloval všechny věci, takže jsem nejedl. Hmm. Oni chtěli asi, aby se jako Ale dal jsem si, vý... hej, přestupoval jsem v Barceloně a dal jsem si tam mekáč, mají tam, já ša, prostě oh. shoutout všem letištím, který mají mekáč nebo Burger King za tím, za tím security checkem, to je neskutečné. My jsme vlastně uh, mimo úvod zapomněli zmínit, že Oliver je taky přeživší požáru na Kanárských ostrovech. Můžeš nám to nějak přiblížit, tu situaci? Hele, to je hustý, protože vlastně třetí rok, třetí ročník, a pokaždý tam byla nějaká takováhle jako přírodní tragédie, jestli to tak dá říct. Hmm. A to by si člověk skoro řekl, že to je prostě nahraný, ne? že to je prostě jako nesmysl. Ale ten požár teda, jako já jsem měl asi největší strach v očích ze, ze všech těch lidí, protože ono bylo strašně teplo. A v očích si ho měl? V očích, no, a v těle a tak. Všude, všude, Protože já jsem tam, zrovna jsem si hele, šel něco do kuchyně a teď jako cítím takový smrad divný, tak říkám, co je, to zní, teda to zní. <laughs> říkám si jako, hej, co to je, prostě tady, tady něco hoří. A začnu koukat okolo a to byla vyloženě vila, která byla přímo naproti na druhém kopci, což je třeba s dušnou čarou to bylo třeba 500 metrů, mm. ale jak bylo fakt jako horko, sucho a teplý vítr, tak se to začalo docela rychle šířit a šlo to dolů po té stráně vlastně k naší vile. Takže já jsem jako začal mít kata, Pak tam ještě vlastně ten Adam, který je z Austrálie, tak ten řekl, že viděl ty požáry, co byly v Austrálii, v Sydney a říkal, že se to šířilo fakt jako sekundovou rychlostí, takže já v tu chvíli totální schýza. A vlastně bylo vtipný, že jako hned bylo že nejdřív bylo jako počkejte, zachovejte klid a pak hned jako evakuace, prostě jdeme úplně ve strašné rychlosti. Takže já jsem měl strach, ale nakonec to dopadlo dobře. No. Ale měl jsem úplně ty tragický scénáře v hlavě, že ta byla fakt jako schoří a tím končí ten lafalen. kam válán, vás vlastně evakuovali? Jako do moře jste šli plavat nebo? Hele, holky a kluci jeli zvlášť, aby, se vlastně, aby jsme se nemohli o ničem bavit, co oni nezaznamenají. A holky jeli na tu kasu Amor, která tam byla jako v průběhu, a my jsme jeli na nějaký resort, prostě jenom si tam jako sednout. Ale bylo to třeba na hmm. 4-5 hodin, a pak jsme se vrátili. Dobrý. Po životě jsem viděl takový to v akci vrtulník. S tím takovým tím, s tou vodou dole, prostě jak to takhle polejvá. Jo, jo, to bylo docela to hustý, to je hustý ta jako takhle z blízkosti jsem to viděl fakt poprvé, to je docela zajímavý. Jako byl jsem úplně unešený z toho, jak vlastně oni to dokážou strašně přesně trefit, to místo, jakoby na metry, prostě to je docela hustý. Byl nějaký damage na té vile, nebo to bylo? Na vile vůbec. Jenom tam Co naproti, zřejmě? vlastně schořený damage? nějaký. Damage. <coughs> jo, damage. jo, jsem nevěděl, že neumíš anglicky. <laughs> na vile nic nebylo a um, jenom vedle byla prostě schořená palma a nějaký, nějaký ten věci. No. A teda ta vila vedle byla, ta byla docela vyhořelá dost. No. S tím, že mi někdo říkal, že se rok zpátky rekonstruovala, takže to bylo jako rekonstrukce za všechny Ale jsou pojištěný na to? Bylo... Asi jo, asi jo. Viděl jsi už nějaký svůj díl? Ani jeden. A plánuješ si to pustit někdy? Určitě, ale nebyl na to čas. No. Ale tak teď je právě hrozně vtipný, že já třeba se s někým bavím o tom, jako co se stalo, nestalo. A zjišťuju tak nějak postupně od těch lidí, co v těch dílech bylo. Takže někdo vždycky jako, jako fakt, to vůbec nevím. A nebo jo, to tam bylo. Takže, mm. ale zatím nevím. No a vy jste teda, když jste tam byli, tak jste byli absolutně odřízlí od okolního světa. V tom smyslu asi na televizi jste nekoukali. Úplně, jako fakt, že... Telefon jste neměli... Já jsem si furt říkal předtím, než jsem tam šel, že hele, to nebude snad tak jako úplně... Ne, jsi úplně mimo. Jsi úplně jako, že vůbec nemá žádnou informaci o tom, co se děje venku a tak, no. Ani telefon jste neměli, ne? Ani telefon a dokonce ani hudbu. Jakože hudbu tam slyšíš strašně málo, jenom když je večer nějaká ta party, ale jinak vůbec. Takže hmm. to ti docela taky chybí, upřímně. No, já vím, že v Německu v roce 2019 byl případ, že se točná reality show. A během toho začal covid a oni o tom taky nevěděli. Nemyslel si třeba, že když vylezeš, že bude zombie apokalypsa venku. Koukal bych, kdyby byla. To bych ho překvapený. No hele, já jsem se tě chtěl zeptat, jaký to je vlastně trávit čas, s kolik tam bylo lidí, zhruba 10. Jako většinu času tak 12 a 14. No, tak jaký to je vlastně trávit 24-7, tak je uzavřený s několika lidma. Já jsem nad tím přemýšlel, než jsem tam šel, že je to zajímavý i docela psychologický test pro někoho, víš, jako kdyby to někdo vlastně sledoval jako nějaký psycholog, tak to může být je docela zajímavý. Sociologický, ne? No já si myslím, že i jako psychologický, co se týče i vlastně mm. nějaký té lásky, víš, jakože jestli, protože fakt ty lidi by třeba možná, že i v tom reálném světě, by se třeba ani jako nějak úplně neto, Z, <coughs> no, to rozumím, ale tam prostě jak fakt jste spolu, tak fakt jako není možnost, že si nevybuduješ aspoň nějaký vztah k tomu člověku. Neříkám, že prostě se zamiluješ, ale minimálně ten člověk se s ním furt. Mm. Takže, takže hele, je to takový, že měli jsme tam, musím říct, že fakt klučičí parta byla dobrá, takže s tím jsem spokojený, ale samozřejmě jako po nějaký době, jak jste tam dlouho, tak jako začnete si, víš, jsou trošku z toho už jako unavený a začnete si malinko les na nervy, takže pak tam nějaký situace už byly takový, že prostě si radši šel pryč a tak, ale, ale většinu času jsme se jako bavili dobře, že bylo to fajn, víš co, představ si to jako nějaký třeba tábor, víš, když jsi byl malý prostě jsi na tábor, měl jsi tam nějakou partu, byli jste taky víceméně zavřený, omezený, že on neměl jsi nějak úplně mobil nebo něco a prostě byl tam jenom s lidma, tak takhle mi to přišlo dost podobný, akorát tě u toho natáčí kamery a sleduje to celý Československo. No, vlastně. A myslíš si, že třeba ty vztahy tam vznikají na základě nějaký davový psychozy, že to jako dělají prostě všichni? v tom okolí, takže jsi jako tlačený Jo, trošku taky, no, si myslím. Určitě. Jako na mě to, nebo na mě to tak působilo, jak jsem říkal. Já jsem tam šel s tím, že tomu nevěřím, že se tam dá najít vlastně vztah, ale hned, jak jsem viděl ty ostatní, že jsou fakt do sebe vzájemně investovaní, tak jsem pochopil, že to fakt jde. A fakt to šlo. A tak ono asi to je i v tvém zájmu si ten vztah najít, ne? Protože no, jinak prakticky, když zůstaneš jako sám, tak, tak tě vyhodí, ne? Je to hustý, no, že vlastně ty. To je vtipný, že ty, ty jsi vlastně jako nucený to mít, protože to je vlastně celý koncept té hry, té soutěže v podstatě ale zároveň vlastně pak je to i na tobě, protože ty pak i neseš tu zodpovědnost ven, že jestli ten vztah jako máš, nemáš, mm. co jsi tam dělal a vlastně udělá to velký světlo na tebe. No. Ale jo, určitě je to i z toho, že vlastně ty se snažíš tam s někým prostě přežít, aby se. A víš, co, kolik lidí tam třeba přijde a teď vlastně se jim nikdo nelíbí, ale budou s někým do páru, protože čekají, že přicházejí ty bombshells a že někdo se jim třeba líbit bude, že jo. Mm. Tak to se dělo, že jo, s tou Venice a její partner. No, tak Adam teďka, Adam. ale možná, že na začátku měla vlastně někoho jiného a pak až když přišel ten Adam, on přišel no, potřeba. Ale oni byli nějak jako, že domluvený, ne? Že o, je to jako na oko. <hým> ale pak se jim to proměnilo ve, jako ve feelings, no? Že fakt, jako já, když jsem teda odjížděl, tak mezi nima za mě jako byla hezká connection. No a prosím tě, co je věc, která ti nejvíc chyběla v té vile? Popravdě jsem si nejřím myslel, že by to byl třeba ten mobil, ale ten to vůbec nebyl, byli to fakt spíš nějaký lidi moji, jakoby tým fakt moji kamarádi nebo třeba rodina nebo takhle. Ale abych řekl pravdu, tak mi tam víceméně jako nic moc nechybilo. Jako asi bych tam nemohl být zavřený rok, ale takhle, jak se na to nastavíš, že tam budeš ten měsíc, dva, tak mi tam nechybilo nic, jako je tam o té postaráno fakt dobře. A co tam vlastně jíte? Máte nějakého kuchaře nebo? Hele, tak snídaně si děláš sám, že jo, to jenom na videích a potom to jako část, o který by se nemělo tolik mluvit, ale jako myslím, že už to někde bylo propálený, že vlastně to jídlo tam dostáváme normálně jako oběd večeři v podstatě ve formě. Nějaké To je překvapení, že vám dali na Easter. No jasný, jasný. Uh. Ale jako by tam šlo to, že já jsem viděl nějaký video, viděl jsem nějaký video se Zorkou, kde ona to říkala, že to takhle je. Že protože lidi jako, nějaký lidi byli jako, pane bože, oni jedí jenom snídaně, víš co. Takže se to muselo mm. nějak vysvětlit, že ne, jí se i oběd večeře. No. Co se ti tam líbilo nejvíc? Co tě nejvíc bavilo? Co mě nejvíc bavilo? Mí se mě bavilo na začátku, že vlastně ty když tam přijdeš, tak třeba ty holky, tak oni vlastně tě musí přijmout, všichni ty lidi tě musí přijmout, jo. Oni tě jakoby nemůžou říct, že. Jako v jakém slova smyslu? Do té party tě musí přijmout. Jako samozřejmě, že pak budeš buď trošku víc jako s nima kamarád nebo víc vyčleněný, ale vlastně ten začátek je takový, že ty přijdeš a oni nemají na výběr, než prostě se s tou začít bavit a všechno. Což prostě je hrozně zajímavý, protože normálně, když přijdeš do nějakého kolektivu, tak nejseš netka jako nejoblíbenější všech prostě, ale tady najednou všichni mají radost, prostě je přišel někdo nový a takhle a to bylo hodně zajímavé, to mě tam hodně překvapilo, jako líbilo se mi to, že prostě můžeš netka tam začít se nějak jako ukazovat. A jinak co ještě no? <laughs> tak je to prostě, je to fakt prodloužený léto u bazénu hmm. prostě s holkama, takže my jsme třeba říkali často s tím Klodem, že tam prostě sedí třeba sedm, osm fakt jako pěkných holek. A normálně by si třeba ani tyhle lidi vedle sebe neposkládal někde na nějakém místě, víš, a mm. jako my, my, si z nich děláme reálně srandu, a jsou lidi, kteří by zaplatili za to, aby tam s nimi byli, víš, co, a mohli se na ně z deseti metrů koukat. No, a my, my, tam s nimi jsme a děláme si z nich srandu. A vlastně, co se mi ještě hrozně líbilo, že tam nikdo úplně nemá nějaký status v tu chvíli. Že jste všichni jako účastníci toho Lafajlandu. Bez trička. Jasně, že, <laughs> jasně, že, jasně, že jakoby si řeknete něco o tom, co máte venku, nemáte, takže si děláte ve sobě obrázky, ale vůbec na sebe nějak nepůsobíte, jako hmm. že víš co, některé holky tam byly třeba už influencerky, kluci spíš jako ne, ale vlastně jste všichni jedna parta a reálně byste se třeba tak ani nebavili vlastně venku. Takže to se mi hrozně líbilo. Ty jsi tam byli jedna parta, ale vždycky je někdo, kdo se ti třeba líbí nejmí, nebo tě je nejmín sympatický. Byl tam někdo, kdo ti jako třeba vyloženě štval. Ne vyloženě nebo štval, ne, no štval ale, kdo ale byl prostě, byl tak, sympatický. jako byly tam nějaký momenty, kdy prostě jsem si jako hodně pomyslel, jako co to je za člověka víš co. Jména. To já to asi řeknu, jako mě tam, mě tam vlastně na začátku hodně překvapila ta Diana, co tam byla v nějakých mm. věcech, jakože prostě občas reagovala dost zvláštně. Um, kdo ještě třeba? Tak tam byli celkem všichni v klidu. Takže hlavní nepřítel Diana. Asi, jo, asi jako z holek a z kluků jsme celkem vycházeli, tam, tam bych ani neřekl nikoho, tam fakt ta parta byla super, jako že no, a z holek a z ta Diana a tak pak třeba, že byla tam ta Ráchel, která prostě za mě super holka strašně, ale na někoho to může působit, že ona jako fakt všechno říká ostra. hrozně, jo, ostře, a, a, vlastně v, jednu, v, jeden moment to tam i trošku bylo proti mě a Adrianě, takže to mě třeba trošku zamrzelo, že prostě se do toho tak položila. Protože ona byla taková hodně obranářská, že prostě jako když někdo najednou byl trošku nějaká oběť, tak ona by se do toho druhého pustila, i kdyby ne nevěděla všechny ty fakta. Prostě. Takže to mě třeba občas jako, jako trošku zklamalo, že jsem si říkal, prostě škoda, že do toho tak jde, ale pochopil jsem, že to je její osobnost, ale jinak byla třeba fajn strašně. No. Zvykal jsi špatně na to, že ti tam prakticky permanentně při všem natáčej? Jeden, jeden den. přesně jeden den jsem to, si na to zvykal. Takhle, nejvíc mi to vadilo, takhle. Tak samozřejmě, když jsem přišel, tak jsem byl nervózní hrozně a to jsem si myslel, že nebudu. Pak během třeba 20 minut jsem to přestal nějak řešit. Ale pak co určitě, že první noc byla úplně crazy. Protože ty seš tam vlastně. Že spíš jako prostě ve skupině jo, lidí. Je tam, pro tam prostě hodně lidí. Teď oni všichni spali, jsou tam ty kamery. Já jsem první noc spal po mě třeba 10 minut. Já jsem prostě byl, a teď ještě vlastně jsem byl v posteli s tou Petrou, se kterou jsem se rozhodl jít do postele, ale že on jako nějak se neznáte nebo něco, takže jsme leželi prostě metr od sebe, drží si tam to místo, a, a fakt jsem se vůbec nevyspal první noc. A furt mi to jelo v hlavě, že já jsem tady v té show, tjo, prostě tady ty kamery všechno, ale vlastně hned druhá noc byla v pohodě. No. Takže jeden den. Pak máš třeba takový, bych řekl, tak tři 4 dny, kdy trošku jako koukáš, vlastně, že si všímáš, že tě třeba ty kamery natáčí, mm -hmm. ale pak, pak to, začneš pak to úplně jako. Pak to začneš ignorovat do takového měřítka, že tam začneš dělat ty věci, co bys nechtěl dělat na kamery. Takže, takže pak máš prostě pocit, že tam ty kamery nejsou. No, víceméně, jako víc, víš o nich celou dobu vzadu v hlavě, ale prostě už pak na jednu z toho nemáš tak divný pocit. No. A přišlo ti, že se jako třeba ti kameramani vyloženě schovávají trochu, nebo tam jsou prostě... Tam nejsou kameramani, tam jsou kamery. Tam jsou jenom čistě kamery. Jo, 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 tam jsou čistě kamery jenom nahoře a někdo je no, asi okay. jako ovládá. Nebo... Tak na to se zvykneš rychle, no. Jo, jo, že ne, nejsou hmm. tam lidi, jenom, jsou to prostě jenom jako fyzický jakoby předměty. Jo tak, hm, zajímavý. No hele, um, ty jsi vlastně začal, že jo, tam nějak s tou Petrou. Hm. Kdy jsi uvědomil, že ta Petra se ti třeba líbí? Byl tam nějaký moment, kdy jsi prostě vycházel, tak si, uch. Mně se Petra líbila rovnou, ale vlastně. Jako rovnou znamená, jako na něco první si dobrou. Viděl? Na první dobrou, no. Jakože viděl jsem ji a řekl, takhle, já jsem, já jsem, tam šel s tím, že jsem neviděl vlastně díly, kde ta Petra přišla nebo takové věci, takže já nevěděl ani, že tam je. Mm -hmm. Ale přišel jsem tam a zvenčí jsem měl favoritku Adrianu, ale tím, že jsem byl jakože. Co? Zvenčí jsem měl favoritku Adrianu, ale tak nějak jsem zjistil, že se jí tam vrátil ten lůž. Já jsem viděl jenom to, že vypadl a nevěděl jsem, jestli se vrátí nebo ne. A v tu chvíli jsem si říkal, OK, tak tam šanci nemám. Takže vlastně Petra byla tak, jako, že se mi, hele, líbila se mi. A ona byla i single v tu dobu, takže jsem si říkal, OK, tak se s ní pobavím. A ona mi hned projevila nějakým způsobem, že se jí líbím. Že takže prostě. Počkej, když jsi měl teda favoritku zvenku Adrianu, tak ta byla vždy na prvním místě. Ne, v tu chvíli když jsem byl s Petrou. A nemyslím v tu chvíli jako první den, ale když jsem byl s Petrou třeba týden, den, tak na prvním místě nebyla. No, ale určitě... na prvním místě teda byla Petra z toho důvodu, protože Adriana nebyla volná, jinak by byla Adriana na prvním místě. Určitě, určitě. A to je věc, kterou jsem tam řekl úplně transparentně. prostě to jako, jako, jako si sám hmm, řekl si... No, no, takhle, já jsem, že když jsem tam přišel, tak jsem si na první tolk vytáhl tu Petru. A řekl jsem jí vlastně, že, nebo rovnou jsem se jí celkem zeptal, jako že, hele, kdyby byl šla bys do toho se mnou po třeba minutě konverzace, víš co? A ona se začala smát a já, aha, tak takhle to tady asi nechodí, ale jako v pohodě. Uh, ona řekla, že jo, že by do toho šla. Myslím, že mi i projevila docela rychle na začátku, že se tam o mě začala trošku starat, víš, že si něco nechci ukázat mi to tam a takhle. Takže jsem věděl, že z její strany to tam je. Z mé strany se mi fakt jako líbilo všechno, takže jsem byl úplně spokojený. Každopádně pak jsem si hnedka na druhý talk vzal Adry. To pokud vím, tak bylo i v televizi. A tam jsem jí vlastně řekl, že moje volba číslo jedna, že, že vlastně uměla um, um, dveře otevřený, pokud bylo, jako nějak neklapnul nebo takhle, ale ona mi tam řekla, že vlastně. Hele, já jsem prostě s Louem a jsem s ním spokojená, takže v tu chvíli já jsem si řekl, OK, zkusil jsem to, pak jsem si jako částečně vůči ní zavřel dveře, řekl jsem si, jdu do té Petry. A pak, když bylo vlastně to ohniště, kdy se kluci vrátili z kasy Amor, tak jsem ještě měl takový ten moment, kdy jsem sledoval, jak vlastně vypadá Adri s tím do dohromady, ale pak jsem si řekl, hej, oni se mají rádi, prostě vypadá to dobře. A v tu chvíli jsem na ní úplně že zanevřel mm -hmm. a byl jsem 100% rozhodnutý, že jsem v pohodě s Petrou. Ale jako fakt, přiznám se, primárně, když jsem tam přišel, byla to Adriana. No a co se tam teda potom stalo, <laughs> že skončil s tou Adrianou? Hele. Protože takhle, je, je to podávaný tak, že udělal nějaký. Uh... Pojeb, velký. No, Takže Jestli si jestli to, jestli to dobře pamatuju, tak vy jste tam nějak domluvili, že si to nějak jako vyměníte, aby se zachránili při tom hmm, recapingu nebo nevím, ten, ale, co. Takhle, ty jsi vlastně no. říkal, že nebo. S tou Petrou jsem pak byl a myslel jsem si, že s Adri to nepůjde. Každopádně my jsme se s Adri celých těch 14 dní, co jsem byl s Petrou, tak jsme se často bavili. Jakože někde jsme seděli zrovna náhodně spolu a asi to nebylo v televizi, nebo nevím, myslím si, že ne. No, v té televizi to bylo vyobrazený, takže jste se tam jako trošku z a prostě zkřákli spolu. OK, tak to tak, Mně tak přišlo. Okay, okay, tak to v reálu jako by bylo tak, že my jsme s ní kecali a bylo vidět, že. Počkej, se... kecali s kým teďka? S Adrianou. S Adrianou. no, to bylo jako že bum no, jako Pe... a čau. No, jako, právě, v... takže víme, Já jsem byl s Petrou, ona byla z Luem, ale prostě v nějakých situacích, když se tam třeba nějaká hra byla nebo něco, prostě tak jsem kecal s Adry. A bylo vidět, že nám to mega sedí, že jsme si rozuměli, ale furt jsem, já jsem to bral tak, že prostě nekoukám na ní jako nějaký potenciální terč nebo cíl prostě se za ní jít, ale bylo mi s ní fajn a myslím si, že to bylo jako oboustraný, ale vůbec jsem netušil, co si ona o mě Takže myslí. jsi to bral jako nějak víc kamarádsky? No úplně, úplně, ale protože vlastně mi byla i věkově nejblíž a všechno a měla hodně podobný zájmy a všechno, tak jsem si říkal, OK, tak prostě víš co, hledáš si tam i kamarády, nejseš tam jenom od toho, takže jsem se s ní bavil a vlastně pak přišel nějaký moment, kdy, kdy začali řešit, že mají problémy s tím mluvem, že vlastně jsou nějaký problémy v komunikaci, že nějakým způsobem jako si není jistá dál s ním a takhle. A v tu chvíli já se přiznám, že prostě jsem se zase vrátil, i když jsem byl jako přesvědčený, že tam to dohraju celý, skončím tam s Petrou prostě, tak vlastně v tuhle chvíli jsem se tak nějak vrátil v té hlavě a říkám si, OK, tak oni mají nějaký problémy, tak jako napadlo mě, že bych třeba mohl jako za ní jít nebo něco pobavit se s ní, ale vlastně já jsem na to absolutně neměl jako koule. Jako pobavit o čem? No třeba o nějakém případném rekaplingu, mm. ale já jsem na to neměl koule, já jsem prostě říkal, hele, oni jsou prostě silný pár, já jsem tak nějak i tušil trošku zvenčí, jak byli tady vyprofilovaný, protože jsem přijel až jako bombšel. A říkal jsem si, hele, jako jsou fakt silný pár, prostě všechno. Akorát teda řeknu vám, že co jsem zase viděl tam v realitě, že oni prostě neměli tam takovou chemii, jako měli prostě jiný lidi v těch pádech. Takže měl jsem jako tuhle tu realitu, ale pak jsem si říkal, nemám na to koule prostě, nemám na to koule. A to myslíš v tom smyslu, že jako myslíš jenom na sebe, anebo smysl i na to v tom ohledu, že jsem to třeba nechtěl nějak jako rozbít? Myslel jsem, tomhle asi na sebe spíš. Jakože v tom smyslu, že hele, já jsem prostě napadlo mě, že bych za ní šel a zeptal si, jak na tom teďka je, jestli přemýšlela nad někým jiným. Ale že jo, byl tam prostě faktor Petra, byl tam faktor jejich vztah, který prostě vím, že byl silný, takže šlo o mě vlastně a ne, ne, netrofil jsem se. A nad tou Petrou se konec jako přemýšlel, to třeba neublížilo nebo? Tak to jsem samozřejmě přemýšlel, že jo? Ale, ale, tak šlo o to, že no, tam byl pak takový den, kdy vlastně já jsem byl i trošku jako nachcípaný jeden den, nebo tak mi bylo nějak jako hůř. Hmm. A Petra za mnou i chodila a vlastně se mě ptala, jestli mi něco je, nebo jak to je prostě a, to. a já jsem i trošku řešil v hlavě jakoby ten, tu situaci té Adrilu, takže jsem tak nějak s ním moc nemluvil ten den a byl jsem takový hodně jako to. A scházoval jsem to vlastně na to, na to, že, na to, mi jako není úplně dobře, ale reálně jsem řešil i tohle to trošku v té hlavě. No. Mm. Takže tak, no ale pak, teda přišlo, pak to teda se to stalo tak, že vlastně já jsem šel žil za Luem a zeptal jsem se ho, co chce dělat, protože u nich to prostě vygradoval. Pak tam byla nějaká ta soutěž, ve které vlastně oni měli že komentáře od diváků a v tom bylo, že, že jsou jako fejkový, že si vůbec nerozumějí a tohle. A vlastně Adri už to tam řešil, že prostě s tím Luem si prostě tam chyběla nějaká komunikace. No, oni hlavně byli nějak v té hideaway a tam furt jsou nějaký konspirační teorie. Ale že tam se, se nestalo, že, že se ta, No ale jako venku byly konspirační teorie, že jako co se tam stalo, co se tam stalo. A že jako v té časové posloupnosti, že od té doby, tam byly, jestli tam něco muselo stát, protože pak byly vůči sobě nějak odtažitý. Hele, já si prostě myslím, že jim, jim nějakým způsobem jako seděly ty nějaké jako povahy a tyhle věci, které který po sobě chtěli, ale mm. prostě neměli tam takovou tu jiskru té fyzické jako přitažlivosti, kterou prostě bohužel to, to zjistíš, až když to máš, víš co s tím člověkem. A už to tam i docela dost lidí vlastně řešilo, že na ně koukali a říkali, hele, to je zvláštní, že vlastně spolu nic nemají tady, když vlastně to nikdo tady, každý, kdo cítí k tomu druhému takový, takovou tu náklonost a prostě takový to fyzično, tak tyhle věci dělají ty lidi, víš co. A oni dva jako fakt vyloženě tam byli hodně v tomhle jako zdrženliví. A vlastně Adri říkal, že to je těma kamerama, že jo, takhle. Takže to bylo takový, že já jsem to třeba bral jako validní důvod, ale jiní lidi to hodně spochybňovali tam. No a potom jí začali hrotit, protože když byla s tebou, tak už jako kamery jí zase tak nevadili. No právě, no právě, A k tomu se chci dostat ještě. Takže tam, tam šlo spíš o to, že já jsem si pak i dost všiml, že jim tam ta komunikace trošku chybí a vlastně viděl jsem, že já a Lu jsme úplně odlišní lidi. Vlastně Lu byl takový, že jako klidnej a hodně takový poetický týpek. On jak píše ty texty a všechny tyhle věci, tak on jako by jemu třeba ta Adri něco řekla, nebo někdo mu něco řekl, a on vždycky jako hodně nad tím přemýšlel a pak řekl něco hrozně hezkého, jako že fakt poeticky krásně, abych to nevymyslel takovou věc. Ale já jsem takový borec, který jsem, stě, já jsem spíš jako vodrán, já většinou řeknu tak nějak, co si myslím a jako nějak nad tím dvakrát nepřemýšlím. A myslím si, že tohle, co so ty Adri, nebo vím, že tohle, co so ty Adri u něj chybělo prostě. A on i dokonce šel za mnou, pozor, on i dokonce šel za mnou, aby se zeptal vlastně na nějakou radu, že vidí, že se mnou, když se ta Adri baví, tak se dost směje a prostě je taková to, a že jemu a mu to, to dělá... spolu ještě byli. To spolu ještě byli. A, a řekl mi, mu dal? Já jsem mu řekl přesně tohle. Já jsem mu řekl, hele Lu, já si myslím, že seš hodně jako takový introvert, víš co, poetický a jako já vím, že máš brutálně jako jiný kvality, prostě, že seš fakt jako hodně jako výborný člověk do vztahu, ale možná, že Adry chybí trošku takový to, aby si byl vodrány, aby si trošku víc to tady jako se ounoval, více třeba on se trošku stranil té partě kučiší občas, že byl jako intro, prostě introvert trošku. Tak mu říkám, ale na druhou stranu mu říkám taky, že hele, člověka nemůže, ty nemůžeš se chovat jako někdo jiný. Prostě tohle seš ty a tohle je tvoje prává stránka. A pokud ona to nechce, tak já nevím, jako, co by si s tím měl dělat. Ale protože se ptal mě, protože viděl, že se mnou se hodně směje, říkám, hele, já na ní prostě vystřelím všechno, co mě napadne, víš co? No a to to, to, to jsem viděl a také to nějak vygradovalo, pak že jo, je tam trošku vykoupali v té v soutěži, že jo, kde, kde vlastně byly nějaký ty divácký komentáře, kde něco takového proběhlo. Jo, to, to. A vlastně ona, ta Adri asi nad tím už taky... Co tam vlastně bylo v těch komentářích? Že jsou jako fakeový pár, že prostě se okay. vůbec nemají dobrou tu konverzaci, že prostě ta Adri furt mluví a on jí nic neřekne pomalu ani a takhle. Ale on to věděl sám, že to takhle jako trošku je. Takže začne mít tyhle problémy a teď, abych se dostal k té celé věci. Tak já jsem šel za Luem a my jsme se o tom, on to se mnou docela řešil reálně, jako co, s tou není. Kdy spolu ještě furt, Furt byli. A já jsem za ním šel nahoře na tom balkoně a ptal jsem se ho vlastně, jestli chce něco dělat, nějaký krok vlastně navíc. Tak konverzace je vždycky prostě nějak delší a pak je to nějak střižený v tom, v tom díle a říkám, hele, je něco, co chceš ty udělat, abys to prostě změnil, protože mezi nima to došlo do takové fáze, kdy oni už se na sebe třeba ráno ani nepodívali. A pak jsme seděli všichni na gauči v těch párech a oni dva by seděli na jiných stranách toho gauče a takhle. A bylo to fakt jako, že už to bylo docela dost jako vyhrocený, že už fakt to bylo vidět, že mezi nimi něco není prostě v pohodě. Tak, takže si myslíš, že jako reálně to nebylo v pohodě, jenom v té televizi to vypadalo, že to v pohodě je. Uh, jo, jo, jo. Ale v reálu to fakt v pohodě nebylo. To vědí, jako myslím, že oba. Dobře. A, a teď já jsem se ním šel, jestli chce něco dělat. A on vlastně měl že tu myšlenku, že říkal, hele, mě napadlo, že bych dneska si u ohniště vybral někoho jiného, abych jí trošku dal, abych jí trošku vycukal, že prostě ji překvapím tím, že si neveberu vlastně. A tak nějak i tušel trošku zvenčí, jak byli tady vyprofilovaný, protože jsem přijel až jako bomšel. A říkal jsem si, hele, jako jsou fakt silný pár, prostě všechno. Akorát teda řeknu vám, že co jsem zase viděl tam v realitě, že oni prostě neměli tam takovou chemii, jako měli prostě jiní lidi v těch párech. Takže měl jsem jako tuhle tu realitu, ale pak jsem si říkal, nemám to koule prostě, nemám na to koule. A to myslíš v tom smyslu, že jako myslíš jenom na sebe, anebo smysl i na to v tom ohledu, že jsi jim to třeba nechtěl nějak jako rozbít? Myslel jsem tomhle asi na sebe spíš. Ještě říct, že vlastně mě tady lidi jako hejtují za to, že jsem ho nějak zradil, ale reálně přece to, co se stalo, tak to pak bylo obou strany. Kdybych to jenom já jako gamil na tu Adrianu a ona by stejně chtěla jeho, tak jsem možná zrádce, že jsem mu tady tohleto řekl a začal jsem se tam o ní snažit a nevyšlo mi to. Ale reálně to, že to chce i ona, asi jako by svědčí o té celé věci. Víš? Ale jenom říkám, jako hele, víš co, pohoda mají mě tady za nějakého hráče, lháře, nevím, nějak se s tím jako vyrovnám, ale, ale spíš mě mrzí, že vlastně mi přijde, že to nebylo na mý straně, jako ta chyba vznikla i trošku u něj, protože hele, oni tam opravdu měli nějaký problém hmm. a potom on podle mě to měl řešit jinak, on prostě za ním měl jít, měl to s ním nějak probrat, ale on reálně za ní celý den nepřišel, potom. ale tam jde o to, že ta konverzace probíhala asi hodinu a půl a vlastně ona do mě dost valila a já jsem v tu chvíli prostě furt jsem to bral hrozně jako asertivně v pohodě, ale mě už pak přeskočilo a prostě jsem chytil takový ten afekt, prostě, že jsem byl už jako, že nevím, co jí mám říct, aby se jako nějakým způsobem uklidnila. No a to když jsem to tam dále, já, no. tak mi přišlo, že jí jako vyloženě gaslightuješ prostě, hmm. protože byla vidět jako jenom tahle scéna, kdy ty Ale si tam, řekl... nejde, tam, není vůbec vidět to, že jsem tam s ní předtím měl takovou no, no. hodně jako konverzaci, která mi přišla jako hlavou proti zdi, že prostě já jsem jí něco říkal, ona furt jako na mě byla jenom naštvaná a já jsem to prostě nezvládl, takže za mě to zvládl v pohodě docela tu konverzaci, Adri taky, já si myslím, že těsně po této konverzaci. To ale ona nám to tam vůbec bylo? Nebo ne? asi ne, asi ne, okay. ale fakt jsem se tam hodně rozbrečel a hodně jsem se složil z toho, že mi to bylo fakt i líto vlastně vůči, ní, vůči tomu Luovi, protože já jsem, jsem to nedělal, takže jdu si pro to svoje a prostě jsou mi jedno všichni ostatní. Já jsem tam nechtěl za sebou mít mrtvoly, ale prostě bohužel to tak vyšlo. Každopádně jsem to v reálném životě ani nikdy nic takového neudělal, že bych někomu předzal holku, musel to s ním takhle řešit. Takže mě to fakt hodně, hodně dostalo celý.